Jeho trojková střela a všechny byly krátké. Zatím mu to opravdu nejde. A teď byl Pekárek. Málo času na zakončení. Tak určitě toho využije a teďka dobrá soura! Jakub Petráš. A pěkná smeč. David Petráš má teď dobré momenty, zaznamenal si obranný doskok a na druhé straně míče Juraj Páleník. A teď nahrál přímo do rukou Jiřího Jelinka, ten podruhé dnes.